Pořadatelé už v lednu ohlásili vyprodáno. Dorazit měly hvězdné kapely jako Green Day, Fall Out Boy, Sum 41 nebo Machine Gun Kelly. Děláme maximum pro to, aby byl vlastně jenom přeložen na termín, kdy bude možné ho uspořádat, což věříme, že bude příští rok. My jsme si netroufli v této situaci, kdy je to všechno jako značně nejisté, spekulovat o nějakém přesunu třeba na září nebo na nějaký termín ještě v tomhle roce, protože ta nejistota je ohledně i podzimní sezóny poměrně vysoká, takže my vlastně festival přesouváme. Lidé se proto nemusí obávat. Vstupenky nepropadnou, platit budou příští rok. Ti, co se přesto rozhodnou svůj lístek stornovat, vyplní formulář na webových stránkách festivalu. Máme tam i e-mail, na který je možné psát jako nějaké dotazy a máme na to vlastně tým lidí, kteří se tomu budou věnovat a budeme na to odpovídat a budeme v tom maximálně součinní. My samozřejmě apelujeme na návštěvníky, aby se v maximální možné míře snažili si vstupenky jako ponechat a na té refundaci netrvali, protože by to mohl samozřejmě festival dostat do nějaké neřešitelné situace. V tuto chvíli hledají organizátoři nový náhradní termín. Už teď je ale jisté, že na 26. ročník si milovníci rockové hudby budou muset rok počkat.